psychoterapeutkou Táňou Havlíčkovou. Před 14 dny jsme začali proměňovat paní Evu Zamazalovou. Jak celá proměna dopadla, to uvidíte sami na vlastní oči za malou chviličku. Pojďme si ale nejprve před těmi 14 dny připomenout, jak k nám vlastně přišla. Ramena vůbec ne, já to mám dole širší. Já jsem vyšší do pasu. To říkám, musím. Malinko pod pas, ale musím. Ale rozumíš, aby to bylo takhle, jako to je nádherné. Ale já vždycky musím to přikrojit. Nic je lepší, a tohle je úplně úžasné. Ta halenka jde jako na hodě. Je překrásná, jenomže to bych chtěla ty někdo zkrátě. Myši? Ne. Romantická na myši, to je teda. Takhle no, je úplně přesně, jo, kdyby to šlo zkrátit, to by stačilo, Ale teď to prostě jenom to. Otoč se nám, Evičko. Skvělý. Super. Teď se do toho asi to by si musela najít jednu hlubší, jednu tenčí. Já toho nemůžu uvolnit, takže bez těch pásů to už popadala. Ale v těch se jsem nevytvořila, že jsem měla počkat. Ahoj, Táňo. Ahoj. Vítám tady i Evu Zamazalovou. Dobrý den. Dobrý den. A Táninu studentku Helenu. Ahoj. Ahoj. Evo, vy jste tady dneska ta hlavní, takže mě na úvod zajímá, jaké to pro vás bylo těch 14 dní. Co říkáte na proměnu? Je to to, co jste od ní očekávala? Je. Ale trvalo mi nějakou dobu, než jsem se nacítila na to oblečení. Já jsem to těch skoro 14 dní měla rozložený i s cedulkama. A pořád jsem se na to chodila dívat. S cedulkama, co to znamená? Já teď to nerozumím, to jsou nějaké tvoje pomocné cedulky. Ne, to nákupní cedulky, že byste to ještě vrátila. Jsem říkala, jestli opravdu to můžu nosit. A rezumé tedy? Rezumé, že jsem všechny to ustříhala, vyházela a ano. Správně. Já musím říct, že vám to moc sluší a ty barvičky jsou hodně jemné. Táňo, pojď nám připomenout před 14 dny, proč k nám paní Eva přišla. Já vím, že nějak tápala ohledně romantičky. Jaký je tedy výsledek? No víš, ono s těma romantičkama, jako když je dívence 15 a řekne se, hele, ty jsi romantická, tak ona řekne, wow, a teď jsem princezna a celý svět mě leží u nohou. Ale když je ženě 30, 40, 50, tak najednou si řekne, já a romantička, no v žádném případě. Jako kdyby to záleželo na věku, jo, to je prostě buď jsme, anebo nejsme. Takže vlastně ženy, které už mají víc než 30, což v podstatě je i Eva, tak vlastně tam nastává takový ten okamžik, kdy ona si řekne, to se nehodí. Já přece nemůžu nosit světlé barvy, protože prostě žena v 50 nemůže nosit růžovou, jo, to prostě neexistuje. Mám nosit asi tmavé, nevím, kdo to řekl, jo, jako, přesně tak. Ale někdo to takhle kdysi, se to takhle jako v té společnosti jako uvedlo, že žena už má být, jako když už prostě má 50, tak už má asi čekat na smrt, takže už nejlépe v černé, že jak jinak, teď vidíte, asi jako můj případ, ne, můj případ to není. A takže pro něj je nesmírně těžké ta představa, že najednou by měly jít do světlých barev, ano, do třeba jemných materiálů, do kytiček, jo, každá žena mi řekne, to je první reakce, kytičky ne, to už se nehodí, jo. Ale ona tam je vždycky hranice, která a ne, samozřejmě, která je pro ty dívenky, kterým je 15, 16, ale pro každou ženu jsou kytky prostě naprosto přirozené. My jsme dneska ještě dobírali Evě oblečení a já jsem si koupila nádherný romantický šátek, který já budu nosit k černé, samozřejmě. Ano, ale, jak jinak. Ale takže
Eva měla úplně stejný pocit, jakože možná by romantička být mohla, ale to oblečení prostě si vůbec nedovedla představit. Takže jako by jsme hodně s Evou už neprobírali opravdu ani tak tu psychickou stránku. Ta už byla taková, jako bych řekla, předpřipravená, ale to oblečení jsme spolu, jako tomu jsme věnovali opravdu velkou pozornost. To bylo vidět, dámy, mě vždycky pobavíte na úvod, když pouštíme to úvodní video, tak já bych vám to někdy přála tady slyšet a vidět, protože to je vždycky, jo, tak to je přesně ono, to vzala jsi tady to tričko, to ti moc sluší. No tady ta Helenka, to nebylo úplně ono. Krásné komentáře. Já někdy půjdu asi s váma na ty nákupy, protože to stojí za to zažít. Tak jaké to tady bylo před těmi 14 dny? Bylo těžké, Táňo, Evu, svým způsobem trošku donutit ten první den, když ještě to neměla opravdu zpracovanou tu osobnost, tak donutit jí vzít si to oblečení? Bylo to těžší, protože přesně ten pocit tam byl, to se nehodí a jak v tom budu vypadat. Teď moje rodina mě nějak zná, jo? Nosím oblečení, které je, já i to, co tam měla vlastně Eva předtím v tom šatníku, tak bylo takové no name, takový jako chaos, takový, aby se společnost, aby se vlk nažral, jak se říká, to znamená, aby se společnost uspokojila, ale já tady nejsem proto, abych uspokojovala mínění společnosti, ale svoje vlastní. Protože takhle, když se podívám na Evu, tak je to nádherné, kouzelné, měkké, něžné. A ona už vyzařuje to, co má v duši, tím pádem vlastně já už o ní nepochybuju, já určitě za ní teď nepůjdu a neřeknu, hele, tady máš dva kufry, pomož mi s tím, jo? A oni se takhle jako, protože každá jsme tady z nějakého důvodu, každá máme to své nastavení. Tak bylo to chvíli těžké, no, ale jsem ráda, že to Eva takhle zvládla a dneska už to bylo lehké. Ty jsi mi dobře nahrála s těma kuframa, tak to by mě zajímalo, jak to tady teď doma probíhá. Co doma manžel třeba dělá? Udělal nějakou změnu taky vůči vám? Ale jo, všiml jsi třeba vůbec, že jste se změnila? Všiml jsi toho oblečení? To nevím. Ale něco říkal, netahej to, já to odnesu, to já to už tam bylo. No tak vidíte, dámy, stačí jenom odhalit tu správnou osobnost a budete mít doma klid. Přesně. Ne, tak opravdu, tedy teď pojďme na vážno, co třeba děti nebo okolí, kamarádky, všimli si té změny na vás? Ještě ne, ještě jsme se neviděli, krátká doba zatím. Jedna kamarádka teda ano, tu jsem si pozvala, ať se přijde podívat a řekne mi svůj názor a říkala, super věci, dobře jsi udělala, všechno si to určitě nech. Tak víc takových kamarádech, to schvalujeme. Helčo, mě by teď zajímalo, ty jako studentka Táni studuješ všechny druhy, všechny ty charaktery a ty jsi elegantní styl, je to správně? Říkám to dobře. Styl, Tomáš, ano? K romantickému stylu mám hodně blízko. Mm-hmm. Tak pojď nám trošičku... Já jsem ho vnímala velmi intenzivně, takže mám to už hodně zažité. Pojď nám trošičku tedy ten romantický styl nějak shrnout. Co je třeba té romantičce vlastní? Co je, jaký je ten její charakter? Takže romantická osobnost je podle klasické terminologie jinová osobnost. To znamená, že má v sobě obrovskou míru ženskosti, ženských vlastností. Těch všech osmi stylových typů má v sobě vlastně nejvyšší míru ženskosti. Je to takový vlastně až dívčí styl. A tu dívčí duši si zachovává vlastně po celý život. Je to nezávislé, jak říká Táňa, na věku, na výšce, na váze, celkově na postavě. Čili kdokoliv v romantickém stylu může se oblíkat. Není problém sehnat oblečení v našich obchodech. Táně, já si třeba bych ukázala, poprosím vás, jestli ukážete na kameru ten váš náramek. Mně se totiž strašně líbí. A je pravda, že jak jsi říkala, to, že spousta lidí se bojí vzít takové věci, protože řekne, aha, tady taková růžová, bílá, to vypadá opravdu jak na nějaké holčičky, tak samozřejmě není tomu tak. Může si to vzít kdokoliv a tady je přesně vidíš, vidět ten příklad, jak vám to ruka, strašně jak krásně ta ruka láví. Je jemná, jo, ano. Jak vlastně, jako podívej se na tu moji, jo, na ten šílený kontrast s těmi prsteny, jo, kdy já v podstatě jako mám samozřejmě velký prsten. My to tělo nám vysílá určitou energii, to je vidět, takže vlastně když Eva si, to je vlastně náramek, který může opravdu žena, která je 80,
prostě fakt není závislé na věku. Jo, protože stejně jako ten šátek je nádherný, jemný. My jsme vlastně dneska ještě dokoupili krásný šperk, vlastně, který má Eva na sobě. To jsou všechno tak nádherné věci a stačí jednobarevná, opravdu nějaká pastelová, protože jsme hodně vybírali mátovou, která Evě sluší. To jste vlastně to viděli i ženy, vlastně, jak jsme vybírali to oblečení. Tak vlastně mátovou tady tuhle, to je taková zvláštní typ oranžové, ona je spíš zimní oranžová, je to taková, jako není to taková ta opravdu teplá oranžová a Evě nesmírně sluší. Takže vlastně my jsme ten šatník postavili a to já vůbec doporučuji, že nám nestavět si šatník z hodně barev, ale třeba ze dvou základních barev, ke kterým jsme už dneska vybírali šátky, které se hodí k mátové, které se hodí k tady k téhleté zvláštním, vlastně nějaké korálové. Jo. A tím se ten šatník vlastně ty ráno staneš a řekneš si, na který šátek mám chuť, jo? A není to tak, mám vypranou, nemám, ježiš, já nemám tu sukni žlutou vypranou, je, a tak to se mi zase nehodí tohle. Takže vy hvězdy třeba můžete mít všechno v šatníku, ale jinak doporučuji. O to máme horší, ano. Přesně tak, ale tak vy zase máte 250 botů, takže vy to dožerete, jo? Vy tam nějaké boty máte. Ale pro nás ostatní je fakt lepší mít to ve dvou základních odstínech. Mm-hmm. A Evě nesmírně sluší vlastně tady tahle, tak říkám, ta korálová a mátová. A k ní dobírat věci, dá se k tomu džíny nebo sukně, jo. A, jako, a je jedno, jestli je romantická, anebo jestli je sportovní, jo, protože vlastně vždycky záleží na tom typu. A navíc romantické ženy potřebují spíš opravdu pastelové, jo, pastelové odstíny. A když říkáš ohledně oblečení, tak co třeba odstín barva vlasů, protože je spousta žen, které já osobně si myslím, když je vidím třeba na první pohled a spousta těch žen má tendenci si dát úplně černou barvu na vlasy, ale přitom vidím, že by jim slušelo něco jemnějšího. Jak je to u romantiček? Ale víš, co je strašně zvláštní a to popíšu teď, jako to je takový jako bonus pro všechny, typy. Čím jsme starší a čím nám ty vlasy šedivějí, tak je paradoxní, že ta pleť potřebuje světlejší odstíny. Takže když je opravdu žena, která má, já nevím, 60 a teď si nabarví ty vlasy na černo, tak jí to nesmírně zestárne. Ta příroda, ona nám dělá obrovskou laskavost tím, jak nám ty vlasy zesvětlují. Tak vlastně oni jsou pro nás daleko příjemnější. Mě to fascinuje, opravdu jsme to zkoušeli u nás se studentkama, kdy vlastně každá žena, třeba, a to už bylo po 30, která prostě nosila tmavé vlasy, tak najednou šla do světlejších, jo. A jako protože ta příroda, ona ví, co s náma dělá. Ona to umí, jo, akorát my s ní bojujeme. A ta otázka, na kterou se ptala, romantičkám sluší, některé jsou typy takových těch sněhurek. Ano. A to je fakt taková ta světlá zima, která má úplně porcelánově bílou pleť, pak může mít červenou ostrou tenku a tmavé vlasy. Ale to jsou fakt už potom, jako chtěla jsem říct odrůdy, ale já jsem byla teď na kurzu permakulturních zahrad, jo, tak ano. Jsem těch odrůdách trošku. Řekněme jim odrůdy, ano. Odrůdy. Já myslím, že diváčky si to přeloží. Já myslím, že jo. A takže vlastně to jsou fakt různé typy, jo? Takže my musíme zjistit náš typ, co nám sluší a podle tak toho vlastně upravit ty vlasy. Tak to je v pořádku, já třeba nejsem zase odrůda blondýn. To by asi taky pobavilo všechny divačky. Tak Helče, co říkáš na výsledek proměny? Tak mně se to moc líbí, myslím si, že Evičce se to moc sluší. Děkuju. Vypadá krásně a vypadá i spokojeně. A tak to vlastně funguje, pokud se člověk oblíká v tom svým stylu, podle těch svých barev, tak potom se cítí dobře a je to na něm poznat. Evičko, já si to také myslím. A my tady pro vás máme na rozloučenou takový dáreček od Havlíkovy přírodní apotéky. A i když vy jako romantička se nemusíte, kdo ví, jak extra líčit, tak přece jenom ta ranní maska čistící nikdy neuškodí. Tak tady máte od nás dáreček. Moc děkuju. A přejeme vám hodně štěstí. Děkuju. Mějte se krásně, nashledanou. Nashledanou. No a ty se mnou zůstaň, prosím tě, protože určitě. Za malou chvíli nás čeká nová proměna.